Co je sakra tohle? Sluneční cvičení. Sluneční? Z Japonska. Naučím vás to někdy. Není to tak snadný, jak se zdá. Doufám, že jste fit. Fit? Jsme na tom líp než kdy jindy. Jo, a kdy se konečně dozvíme proč? Zítra. 5 ráno. Budete s autem v Georgeových docích u severní přístavní hráze. Bude tam stát limuzína s Charliem. Počkáte tam na osobu, která přijede člunem. Přijede inkognito s ochrankou. Nastoupíte do limuziny, doprovodíte je na dvě adresy a pak zpět do doku, kde bude čekat ten člun. To je vše. Všechno? Když se jistí lidé doslechnou, že tento muž navštíví naši zem, nebo pokud to ví, tak se ho patrně pokusí zabít. Možná. Ten muž se na ty dvě schůzky musí dostat a zpátky taky. Když budou potíže, jste na volné noze. Ani já, ani CI5 není. Proč nám dal ruku? Česká televize uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionál. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Jízda na slepo. Tak ty jsi Charlie Houseman. Děláš pro bezpečnostní agenturu. A miluješ svou práci. Dave Bentley. Mrkni se na to. Jo, Mark Layton. Ale nemusíme tyhle jména používat. Jo. Jen při mučení. Jo tak, výborně. A kterou práci tak miluju? No, to je až bod C. Nejdříve musíme najít bod A a bod B. Víš? A, B, C. Kde je A? To zatím nevíme. Ale ten, koho tu vyzvednem, nám to řekne. A nemá sem náhodou přijet člunem? Minul se povoláním. A to ještě nezačal pít, že? Ten muž, co se má přijet, kdo je to? Nevíme. Nevíme, já vím. Prosím? Jsme čistí? Jsme čistí? Ano, pane. Tak, to je přímé napojení na šifrovač a to je seznam. Ministr vnitra je 1, MI6 je 6, MI44 a CI5 je 5. Dobře, dobře. Přinesu čaj, pane. Kauli. Ano. Když se dozvíme, že už opravdu přistál? Až se nám zlodi ozvou vysílačkou, tak téměř okamžitě. Muži, kteří návštěvníka doprovázejí, nejsou nijak spojeni s vládou její výsosti. Jo, to bude on.
Je to fešák. Jak mu budeme říkat? Obr. Co tlusťoch? To sedí. Takže pánové, kam teď? Elston Avenue 22, severozápadní Londýn. Jasný? Jo. Trefíte? Jo, snad jo. Jeď před náma, možná, že se pak prohodíme. Jo, hele, co je to zač? Peter Pan. Jasný? Právě jsem si to chtěl zamknout. Jo. A zatáhni si okna. Malý moment, Housmane, počkej. Proč ten člun odjíždí? To nevím. No a proč by nemohl? To nevím. Už můžu jet? Jo, ale nemoc rychle, Davide. Dobrý, Housmane, můžeš jet? Delta 7, Orel přistál. Loď dostala ze člunu zprávu, že jsou tady. Tak rychle? Jsou celkem schopní. To teprve uvidíme. Kdy ti naposledy Kauli podal ruku? Když jsem nastupoval. Já mě taky. V poslední době se sešel se spoustou cizinců. A oni tohle dělají pořád. Řekni mi něco o té tvý letušce. Blbec. Jel dál? Jo. Mně se to nelíbí. Radši pojedeme před nima. Dobře. Tak jsme ne. Ano? Teď je předjedeme, ano. Rozumím. Všechno v pořádku? Jo, fajn. Co pasažéři? Jsou jako myšky, ani muk. A pak? Neříkal jsem mi, že jsem pilot aerolinii, jenže jsem pilot. A to jsem, protože pilotní licenci mám. Asi máme společnost. Housmane. Jo? Co to americký auto za tebou? Těžko říct. Objedem blok. Drž se nás. Rozumím. Jsou tam. No, příští zatáčka to ukáže. Přiblížili se. Snad to nebude druhej Dallas. Pam, padedam, pam, pam, pam. Pom, pom. Dobře, takže zpátky. Původní trasa? Co dál? A už jsme ne? Slyším. Půjdeme na to pomalu a v klidu. Tak to mám taky rád. No?
Nepošlem Charlieho dopředu. Jo, ale jestli pak pojedou vedle nás, tak to tady u mě bude horký. Můžou vjet mezi nás. Jo. A už je za ním další. Tak zpomal, aby měl možnost tě předjet. Dobře. To ho nezajímá. A je tam ještě další. A taky nemá zájem. Mám to zkusit obět? Ne, pojedeme rovnou. Housemane, jedeme rovnou. Výborně. A, mám je na obrazovce. U mě už jsou také. Dá se odsud dostat i nudy. Autem ne. Halo, Leitne. Jo? Právě jsem mluvil s Fluschochem. Začíná mi trochu strach. A co chce? Pořád křičí, ať jedu rychlejc. Jo, tak mu řekni, že v téhle zemi máme omezenou rychlost. To jsem udělal, ale zdá se, že nerozuměl. Tvoje starost. Díky. Máme dvě možnosti. Buď je setřesem, nebo ne. Ty jsi genius. A když ne? No tak se projeví. Nebo ne. A co když ne? Pojedou za náma až k cílové adrese. Pokud tam dojedeme. Jo, jsme jak zajíci na honu. Takže? Dobře, jdem na to. Okamžik. Co? Jak to, že jsou za námi už od doku? Tam přece nebyli. Dokud jsme nevěděli, kam jedem. Takže jim to někdo musel říct. Někdo v těch docích. A nebo z toho člunu. No, jo. Klid. Jo. Páni, kdo to vlastně byl? Charlie. Prosím, pánové. Salam. Aleikum salam. مساء الخير. مساء الخير. تعمل ايه هنا؟ مش شايفه. مساء الخير. مساء الخير. مساء الخير.
motor. Ti chlapi znali naši trasu předem. Mohli nás sledovat už od doků. Kdepak? A ty víš, že ne. No a co, když tam čekali taky? Kdyby jim to řekli ti ze člunů, mohli nás dostat už v docích. Tím chceš naznačit, že jim to musel prásknout někdo jiný. Ten tlusťoch? Tak nám tady něco uniká. Už zesprší, vážně? Jo. Hodně? Jasně. Koukni. Odblokujou nás hned, jak vyjdeme ven. Mají na to čas. Co vzadu? Kde pak? Tam ne. Kauli. MI6 právě zaznamenali CPI. Zřejmě vědí o naší návštěvě. CPI? To snad nevadí. Máme s nimi přece smlouvu o spolupráci. Ano a ne. A co ISS? Co víme? Zatím nic. A velvyslanectví? To nic. Šukran. Chebná zima. Selam. Už můžete odjet. Mám tu pro vás adresu, kam ho teď odvezete. Znáš to? Jo. Promiňte, velmi to spěchá. Má tam dojet živej. Nebo ne, co? Jedem. Tady velíme my, tlusťochu. A ty posloucháš. Jasný? To bude v pořádku. Výborně. Nerozčilujte se. Je to jejich práce. Ano, jasný. Housmane, teď mě poslouchej. Už přijíždějí. Ano?
První schůzka už skončila. Děkuji. Fádun, Allah. Co je ti k smíchu, tlustěchu? Už zmizeli, jsou pryč. Nejde o vás dva, hochu, hlavně to je moje práce. Jsou za námi. Je to dobrý chlap? Tvůj kámoš je dobrý chlap? A jo. To doufám, jo. Když kvůli němu riskuju život. Leighton volá Bentleyho, slyšíš? My jsme v bezpečí, jedeme podle plánu, a co vy? Halo, Leighton. Tady Houseman, jak mě slyšíš? Slyšíš, Leighton? Mlčí. Zabrzdi, náš zadek to snese. Tak se drž! Jeden skončil, ještě druhý. Fajn. Je na tvý straně. Tomu chlapovi, co prodává auta, bych řekl, že chci pořádnou testovací jízdu. Tak jo, já to beru. Leighton volá Bentleyho, slyšíš? Leighton volá Bentleyho. Nevíme, jestli slyšíte, ale dorazili jsme k tomu domu a jdeme dovnitř. Krankovic, času vám už dát vážně nemůžeme, já končím. O, sakr. Rychle, Charlie. Proč máš ten hadr, Charlie? Je v pořádku? To jsou alty z Alu, tak? Jo, ty, tlustěchu. Bezpečnostní službo, tady Leighton volá Bentleyho, slyšíš? Ty vody. Kdo se měl být, co? Někdo důležitý. Byl jsem... Ty seš Charlie a nesmíš umřít, jasný? Budeš tu pěkně v klidu ležet a dejchat, jasný? Hned někoho přivedu.
Pardon. Prosím. Poslyšte vy dva. A tak je běný samot. Osoba filoha. Hel to heb eno teržim? Lázim štuf su bošu. Masara čeftu, masara mojžudu. Mohu vám pomoct? Jo. Řekněte jim, že tam musím jít. A. يجب أن يتأكد أن كل شيء على ما يرام. شايف؟ كل الموظفين عندهم تعليمات محددة. تعليمات محددة، عارف. خلاص. برسيم. دكو. بوجت لستوخو. عن إذنك. يا مرحبا، يا مرحبا. إن شاء الله كانت تلك الموفقة. Jo, řeknu ti, že se mi to tu taky nelíbí. Vůbec se mi to tu nelíbí. Tak řekněte tady Cindy Bádovi, ať si opatří titulky. Mazakal? Lestu mu te akda. Odsud jsem, velký bílý písmena, takže když budeš mluvit takhle, budem si moc přečíst, co říkáš. Mazakal? Co je tamhle? Jen kuchyň. Hezký. Jo, už je náš. To je sám Giorgio. Ty ale nevypadají na CPI, spíše na SS. Musím jít nahoru. Chci s vámi mluvit. A tam ten pokoj je plný haraburdí. Řekněte mi, tam dole je doktor Haniš, vidíte? Kdo? Když je to Haniš, tak ho před smrtí zachránit nechtějí. Sakra, jaký oni? Tak vy neděláte pro Angličany. Jsem kapitalistický prase. Ať jste kdokoliv, chcete ho zachránit. Zaplatím jen, když ho přivezu. A proč jste tu jen dva? Tlustěch vydá za 10. Když ho najdou, tak mu Angličané jistě nepomohou. Angličané chtějí, aby ho zabili. Proto vám chci pomoct. Hapatlau! Iggy? Ana ulti lbidda fi haga. Maza hadet li telefon? Inta bsalna, ana masala hiya. Maza hadet li telefon? Odřízli telefony, musíme zkusit vysílačku. Asi zničili anténu. Tam jsou.
Leighton volá Bentleyho, Leighton volá Bentleyho. Tlusťoch, Petr Pan a kočka si užívají. Tlusťoch? Přijď sem. Co? Tlusťoch, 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 tlusťoch. Paní, nahoru nesmí, sem nesmí nikdo. Prima, já tu nejsem. Klídek ho. Co tady sakra děláš? Promiňte, pane, nedal jsem. Chystej se na ten dům zaútočit. Dobře. Proč jsi tady? Potřebujeme nějakou pomoc. Muž, kterého doprovázíte, je nepřítel britských spojenců. Nesmí se vědět, že mu pomáháme. Tak proč mu pomáháme? My ne, Viano. My nejsme, zapomněl jsi? Je tam Doyle? Ano. Budou útočit. Teď! Sam, o čem to mluví? Chtějí jít do sklepa. Ne, zůstaňte tady! Ať mě poslouchají. Jestli teď půjdete do sklepa, je s námi konec. Jděte! Dobrý. Jděte. Teď mě kryjte! Jakže vám říkají? Leia. Leia. Tak mě teď poslouchej, Leo. Ano. Zamiloval jsem se. Pryč! Hona! Zemře to, už! Tohle. Jsem s ní. Kdo si troufá? A Georgi. Vy jste věděl o té dohodě ISS a CPI? Lítem. Proč mi to nikdo neřekl? Lituji, Georgi, ale neměl jsem čas. Raději bych bojoval proti BOS nebo proti KGB. Vy si myslíte, že moji muži jsou piloti kamikadze? Georgi, naznačoval jsem ti, že to asi bude tvrdé. Tvrdé? Když o ty kluky přijdu, tak budu chtít vyšetřovací soud. Georgi. Toto bylo rozhodnuto nahoře. Myslíš, že usvědčí sami sebe? Napíš se. Než... Haló, lejte, tady Bentley, jsem před domem. Jsou tu.
Zkusíme se dostat ke kanálu. Musíme přes střechu. U té vysoké zdi. Přímo u mostu. To tady sakra děláte? Nemám čas, kde je klíč? Co si... Ten klíč! Prima. A kdo jste? Já nejsem vůbec nikdo. Lidi, zárba! Nešlo by to trochu rychlejc? Kdo jste? Kdybych měl trubku, byl bych asi ze 7. kavalérie, že jo? Leighton volá Bentleyho. Jakmile jsme na střechu, už je neudržíme. Jo, jasně. Vidíš holku, co mává na střeše? Jo, vidím. Už jede. Tak jděte. Teď vypadni ty. Běž ty. Padej. Jdi ty, zdržím je. Jorsan, a to zabla. Dobrý. Držte to. Jo. Jeden. Jdi dál! Tak zabili je? To je jedno, ale my už víme, co jsme potřebovali. Dostali tlusťocha. Mrtvej. Já nevím, ani jsem mu nepodal ruku. Já jsem mu věřil. Jo, já taky. A co je s Charliem? Případ spletený identity. Pohádkový šek je teď jako řešeto. Je to zlý? Levá plíc. Ale Charlie je jak kočka. Jo. Jeden zetek. Pořád ještě není konec. To není Haniš. A kdo je Haniš? Je to nějaká past. O čem to mluví? Já nevím. A kdo je sakra ona? Mluvíš o ženský, kterou miluju. A kdo jste sakra vy všichni? Jsou tady znova. Takže všichni hezky dovnitř.
vidíš Teremose. Hej, George osobně. A Silvana. Oh, skvěle. Musím vám poblahopřát. Děkuji. I když to stálo život několika mužů, tak jste zachránili mnoho, mnoho životů ve vaší zemi. Hele, podívej. Kde je to? Dělej, koukneme se znovu. Jo. هل أنت KGB؟ MCBI؟ لمن تهمن؟ مشتول ما عبرش عاوليك Jak je ti? To nic, ale on je podvodník. Co říká? Všechno je úskok. Možná, že chtějí zabít vás dva. Nevíte, jaký máte úkol? Nebo jste jenom blbá ochránka? To měl být vtip? Teď ti postřelili. Jen vás využívají, oba dva. Možná má pravdu. Jo. Máme úkol a celou tu dobu jim někdo říká, kde jsme. Jo. Proč nám Kauli podal ruku? Jsme nahraditelní. Kauli? Proč? Jo, splníme úkol, doručíme muže. A zjistíme to. Tak jo. Kauli, dejte mi vědět, až budete mít ten člun. A co moje zničená loď? Dostanete náhradu. Ale kdo mě tu náhradu dá? Já. Dělej. Máš telefon. 485. A jméno? To řeknu, až zavoláte. A po kom se mám ptát? Filipa. Filipa? Dobrý, dík. Hlídač jedna a dvě volají velkýho tátu. Hlídač jedna a dvě volají velkýho tátu.
Velký táta, odkud teď voláte? Jste to zvednul. Nemůžu vám říct, odkud voláme, protože nejsme, vzpomínáte. Vezem ten horký brambor zpátky, přepínám. Teď poslouchejte. Ne, vy poslouchejte mě, pálí nám tady prsty a tak ho jedeme vrátit tam, kde jsme ho našli. A jestli tam ta kocápka nebude do 20 minut, tak ho hodíme do vody. Ale nejdřív mu obrátíme kapsy na ruby, že nestačí koukat. Konec. Pašáci. Co je s Charliem? Mluvíte anglicky? Jistě. A proč jste nepromluvil dřív? Museli se spojit se svou základnou. Vy říkáte, bublina praskla. V arabštině jsem mluvil jasnějc. Jsem agent, jako vy. Proto mám starost o Charlieho. Je jeden z nás. Charlie se uzdraví. Je mi líto, tlusťocho. Jmenoval se Anwar Hamdan. Byl můj bratranec. Zemřel proto, čemu věřil. Už to bude v pořádku. Jak je ti? Fajn. Ano, nebyl to on. A my jsme o tom věděli. Operaci jsme vymysleli my. No a díky vám jsme teď schopni identifikovat některé klíčové agenty jisté země. Až pravý doktor Haniš navštíví naši zemi, a to je věc diplomacie, takže to už není naše věc, tak můžeme zaručit bezpečnost jemu i celému jeho doprovodu. Smím něco říci, pane? A co pak? No, celé to mohlo mít i jiný cíl. Aby si tam ti mysleli, že Haniš tuhle zemi navštívil, i když to neměl v úmyslu. Velmi chytré, Doyle. Ale je to jen spekulace nad rámec tvých povinností. Což znamená, že každý další, kdo by o téhle šarádě věděl, by byl slabým článkem. Kdo asi, kromě vás dvou? Ta dáma, Leia. A... Já jsem myslel, pane, že bych ji s vaším svolením mohl sledovat a pak ji vyslechnout. U večeře. Hej, okamžiče. Hmm? Já ji zachránil. I tebe. Ale ty ji vyslýchat nemůžeš, máš práci jinde. Filipa. 4-5... 4-5. Já vůl. V českém znění dále hráli Kateřina Březinová, Miroslav Sajc, Jiří Kvasnička, Josef Nedorost, Josef Carda, Marcela Nohýnková, Miriam Chytilová a další. Překlad David Pertl, úprava Alena Sekerová, zvuk Miloslav Přerost a Karel Jaroš, asistentka režie Marta Štrangmillerová, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.